Jitka Ohravá, dobrý den. Smetana KTV Zpravodajství, dobrý den. Prosím vás, můžu mít dotaz ohledně volného bloku? Já když se dívám na ty preference, tak vlastně on nikde není uveden. Jako v našem případě je to tak, že my máme tu otázku na preference jako takzvanou otevřenou otázku, to znamená, že lidé sami jmenují, kterou stranu nebo koalici by volili, pokud by byly volby příští týden, a potom jenom tyto odpovědi jako vlastně zakódujeme, to znamená, jako dáme jim číselný kód, tak bychom s tím pak mohli dál pracovat. A respektujeme ty odpovědi, které se tam objevují, a volný blok se tam neobjevil. Aspoň teďka v tom posledním výzkumu, který jsme dělali. Aha, a to je průzkum po celé republice, jo? Ano, je to průzkum po celé republice s tím, že je tam jakoby to zastoupení podle pohlaví, věku, vzdělání a velikosti místa bydliště a regionu tak, aby to odpovídalo celku republiky. Takže my se dotazujeme zhruba 1000 respondentů a je tam prostě půl na půl muže a ženy a pak ty všechny ostatní kategorie tak, aby to odpovídalo. Takže tohle to je vlastně jenom průzkum z 1000 odpovědí. Je to v té takové té standardní velikosti zhruba, ve které se dělají průzkumy veřejného mínění v České republice, kdy ten počet těch zhruba 1000 respondentů odpovídá tomu, že to už zachycuje nějakém jako rozsahu s nějakou statistickou chybou rozložení těch odpovědí po celé republice. Teď to nemyslím zlé, tuto otázku, ale přijde vám v pořádku, že 1000 lidí vlastně, 1000 odpovědí od lidí může být použito k tomu, aby byl manipulován zbytek, protože když tady vidím, tak tu je přísaha 2%, tam taky nikdo neví, jak to dopadne, je to nová strana a tady nikde není nový blok, nebo volný blok, tak pardon. No jasně, ale protože to vždycky u těchto nových jako stran to funguje tak, že než se dostanou do povědomí veřejnosti, tak to nějakou dobu trvá. A jako i lidé, kteří se třeba o to jako zajímají trošku více než jako běžně, tak třeba ještě jako vlastně nevědí, že ta strana takhle vznikla. Já myslím, že jo. Volný blok vzhledem k té demonstraci, která byla i 9.6. je velice známý. Ano, jasně. A když vezmu tu přísahu, tak mi to přijde jako nefér konkurenční politický boj. Ale když to vezmete třeba jako opravdu v tom celkovém pohledu, kdy aspoň pokud jako to tady trochu sleduji, tak třeba přísaha s panem Šlachtou prostě už jako nějakou dobu objíždí republiku a ty plakáty jeho se objevují podle mě v tuhle chvíli ve větším rozsahu porovnání. Já myslím, že Volný blok má tolik videí a tolik srazu a tolik všeho, že možná pana Šlachtu přestřelili v tomhle jako. Tak jasně, tak já nemám asi mediální analýzu jako k ruce, tak abych to jako mohla zodpovědně posoudit, to asi ani není jako mým jako účelem, my opravdu jenom převádíme ty odpovědi, které dostaneme do nějakého volebního modelu. Tím, že když se podíváte teda na výsledky ostatní, které jsou publikované, tak to tak jako je v podobném duchu a v podobném rozsahu třeba i těch počtu respondentů, že ty odlišnosti nejsou mezi těmi společnostmi, které se těmto volebním výzkumům věnují, takže ty rozdíly nejsou nějak zásadní. Bude v dalších preferencích už uveden i volný blok? Otázka jenom. Pokud ho respondenti uvedou, tak tam samozřejmě bude. Je možné, abyste zveřejňovali i informace, v kterých městech se děl ten průzkum, jako kterých lidí jste se ptali, ve kterých městech a tak dále, aby to bylo naprosto průhledné. Jasně, ale to by ten seznam byl opravdu rozsáhlý, protože my děláme tak, abychom tam postihli i malé obce, tak prostě ty odpovědi jsou to není jako, že byste to bral, že prostě tam je 5 měst třeba zastoupeno. To prostě jsou jak malé obce, tak velká města, samozřejmě porovnání s tou velikostí, jak to vychází, tak je největší počet respondentů v Praze, ale to odpovídá tomu porovnání s těmi ostatními městy, teď myslím. Jinak pak tam jsou prostě kraje, tak aby to odpovídalo velikosti toho kraje, to znamená nejmenší kraj Karlovarský, tam je těch lidí nejméně dotázáno, ale pak jako jsou ty další velké kraje, jako Moravskoslezský, Jihomoravský, Praha, tak ty jsou zastoupeni vyšším počtem.
Já znám plno lidí, kteří by vám pomohli s tímhletím klidně bezplatně a nejsou to ani voliči Volného bloku, prostě jsou to lidé, kteří se dotazují, protože si myslím, že 1000 lidí to není zas tak moc velká práce, jo? Aby bylo jasně průhledné, kde se dotazujete, protože plno lidí se ptá, jak je možné, že tam Volný blok není v těch preferencích vůbec, i když jsou vidět fotky, videa, kolik lidí. S panem Šlachtou tolik lidí ani není vidět, jo? Takže Jasně, ale já teď už tady budu opakovat jsou tu to, co zelení jsem uvedla. 1%, Trikolora 1% třeba, jo? A tak dál. Ale je to prostě vychází to z těch odpovědí, tak jak jsem vám to teď uvedla, a s tím, že jako my máme těch metod, kterými se dotazujeme jako různé způsoby, to je teda ten poslední výzkum byl na základě online dotazování kombinovaného s telefonickým, tak aby to postihlo opravdu pestrou škálu těch lidí, abychom to nějak jako nevychýlili. Pracujeme s tím tak, abychom ty standardy, které i v mezinárodním srovnání jsou stanoveny, tak se snažíme dodržet a záleží samozřejmě opravdu na odpovědi těch respondentů. A je možné se s váma domluvit, že bychom KTV třeba vám dělali společnost a dělali bychom to v živých vstupech, aby bylo vidět, aby to bylo naprosto průhledné, jo? Že opravdu, Počkej, teď vám nerozumím. no, že bychom se třeba spojili tady u těch průzkumů a bylo by to v živém vysílání a chodili bychom s váma prostě po těch městech, abychom viděli ty konkrétní lidi, kteří Na to odpovídají. Ať, nejde, my ať. jim zaručujeme anonymitu, jako těm lidem, jo, ty prostě to je, jako ty jejich odpovědi jsou důvěrné a nejdou do vysílání, Ale to to je prostě jako nejde. dvousečné, protože vy zaručujete anonymitu někomu, kdo tady vlastně dává 1000 lidí dává odpovědi a manipulován je zbytek díky těmhle těm vlastně informacím, které Není jsou. manipulován. Jako jsou to informace, které jsou veřejně dostupné, jsou to informace nejen od SEMu, ale od Medianu, Kantaru a dalších společností, které ty... Tisíc lidí tady vlastně říkáte, že to jsou odpovědi od 1000 lidí. A nikde tu není Volný blok. Tak já se ptám, proč tam není Volný blok, když tam je Přísaha 2%, proč tam jsou Svobodní 1%, proč tam je Trikolora 1%, proč tam jsou Zelení 1%. Ano, protože tyto strany tady, pravděpodobně, já si to vysvětluji tak, že tyto strany tady nějakou dobu existují a lidé je mají v tom povědomí, že je Přísaha přece otevřené. neexistuje. Ne, budu s váma polemizovat o tom. Přísaha neexistuje. Přísaha je prostě nová strana, se kterou přišel Šlachta. Takže Ano. je tady vlastně No, tak tady je... to je nekalý politický boj tady v tom, jo? A v podstatě vy, místo abyste to měli průhledné, tak napomáháte těmihle grafy určitým spolkům. To by v Dobře. demokratické zemi prostě nemělo být. Co s tím provedeme? Já chci přijít na to, co s tím provedeme. Jak se můžeme podílet na tom, aby to bylo naprosto průhledné, aby ty grafy, které jsou veřejně prezentovány, nemanipulovaly se společností, že některé strany neexistují. Teď se mi V nejedná tuto jenom o chvíli Volný vám... blok, ať tam jsou i jiné Ano. strany, které chtějí Ano. kandidovat. Ale v tuto chvíli vám prostě musí stačit jako to naše dobrá pověst a naše prostě prohlášení toho, že se řídíme metodologicky standardy, které jsou pro výzkumy veřejného mínění závazné, že nikterak jako neupravujeme odpovědi těch lidí, že prostě jenom je převádíme do těch dotazníků, do těch výstupů, a to je prostě to, co můžeme v tu chvíli jako garantovat. A to, jak se bude dál jako podle těch politických preferencí v dalších výzkumech blížícími se volbami jako profilovat, to je otevřená otázka, ale jako my tu jsme jenom od toho, abychom ji jako zobrazovali ten vývoj tak, jak nám vychází z těch výzkumů. Já A teď. stejně tak pracují i ostatní společnosti, které s tím pracují, takže můžete zkusit to konzultovat s nimi, ale myslím si, že dostanete podobnou odpověď jako tady od nás. Mně to je jasné, ale já budu opětovně polemizovat. Já když zapnu živé vysílání bez přípravy a budu chodit po těch městech, tak budou mít stejné otázky, jako mám já k vám. A tady nejde prostě na základě nějakých anonymních odpovědí si vytvářet dobrou pověst. To prostě, pokud má být něco průhledné v Ale demokratickém tak státě. my samozřejmě pro nás ty odpovědi
My máme samozřejmě zavedené standardy na to, jak to kontrolujeme, tak abychom prostě neměli tam, já nevím, aby jsme neměli nějakého operátora, který prostě bude vytáčet nesmyslná čísla, tak to samozřejmě máme všechno, prostě tohle to je kontrolováno a my za to ručíme a nic dalšího prostě jako není možný, ale my nemůžeme jako v té práci, které jako, která v těch výzkumech běžné, v těch výzkumech veřejného mínění se dělá, tak jako je, ty lidé odpovídají s tím, že ty jejich odpovědi jsou důvěrné a nikdo je prostě za to nebude někde jako se jim posmívat a říkat, helejte se, on tamhle ten volí toho a toho, to jsme si o něm nemysleli. Takhle to prostě nejde. Já myslím, že tohle bylo... Je to jejich jako osobní prostě jako postoj, který pak vyjadřují ve volbách. Ale to vy se samozřejmě ale... můžete taky pak zeptat jako těch lidí, kteří odcházejí z volební místnosti, koho volili, a oni vám řeknou, že to je jejich osobní postoj a nechtějí vám třeba ho říct. Jo, jako tak to je stejně jako veřejně, je to jejich jako... A tady jsou, to, že ty, v České tady ty republice lidé jsou ochotní... V České republice jsou lidé, kteří nemají problém na kameru říct, koho v živém vysílání bez přípravy, koho dobře, chtějí tak, ale volit. Tak to je, ano, tak a to, vy tady jako, máte ale... 1000 lidí, kteří jsou anonymní a díky nim děláte grafy a manipulujete zbytek veřejnosti v dobře, České republice. Ano, tak to jsou vaše, to jsou premisy, které jsou z naší strany. Já jsem znova opakovala premisy z naší strany, to znamená, že prostě za to ručíme tímto způsobem. Dobře, a myslím si, já že to chápu nemáme... všechno, co mi chcete říct. Je možná nějaká kontrola třeba na základě 106, nebo já, prostě nějaká kontrola, abych věděl, že ty lidi opravdu jsou, existují. Ano, můžete se obrátit na prostě sdružení agentur, které se zabývají výzkumem veřejného mínění, který prostě má nějaké standardy, které všechny firmy, které se v tomto oboru pohybují, dodržují. A tam případně můžete s nimi řešit vaše pochybnosti. Dobře, bude v příštím grafu i volný blok? Pokud se mezi odpověďmi respondentů objeví, tak tam samozřejmě dáme. Proč není volný blok třeba v té kolonce jiné strany a tam tak dále? No, protože se neobjevil v těch odpovědích. My prostě nedáváme se já reaguju sám na podnět vlastně od stran. Já reaguju na podnět. Ale teďka. Teď se už točíme v kruhu. Já vím, jako. Ale vy máte svoje odpovědi a já vám říkám, že mi lidé se dotazují, zda bych se na tohle nezeptal. A prostě ano. Štve je to, protože jsou vidět ve velkém, jsou vidět ve větším než prostě zelení, trikolora, svobodní a přísaha. A ano. Vy je ignorujete. My je neignorujeme, pokud budou mezi odpověďmi, tak je uvedeme, ale to už jako... No, protože tady se volá na telefonních čísel, tady se volá na telefonní čísla určitých lidí, jo, 1000 lidí. Takže no, kdo to vybírá? Tak. Kdo to vybírá, mě zajímá. Tak, máme dvě metody. Jedna jsou ty telefonní čísla, to znamená, ty jsou náhodně vytáčená telefonní čísla podle... algoritmu, který prostě vybírá náhodně telefonní čísla. Přitom my si ověřujeme, jestli za prvé teda jsou ti lidé ochotní odpovědět na otázky, za druhé, jestli spadají do těch kritérií, které máme stanoveny. To znamená, že pokud máme stanovený určitý počet mužů a žen, určitý počet lidí ve věku tom a tom, tak jestli prostě už nemáme třeba naplněny tyto kategorie, takže tak, aby nám to ve výsledku vytvořilo reprezentativní vzorek populace. Dobře, já vám a potom řeknu... s nimi proběhne ten rozhovor, který je pro kontroly toho výzkumu monitorován, tak, abychom, čímž ti lidé souhlasí, pak to nezávislý další člověk zkontroluje a takhle probíhá tato část výzkumu. Pak máme část, která je online dotazování, kde je zase obrovská databáze lidí, kteří jsou do toho online dotazování zapojeni a z nich se zase náhodně vybírají lidé podle těch kritérií, kteří se osloví s žádostí o tento výzkum. Pak máme další metody, které jako používáme, kdy to je osobním dotazování a kdy zase jsou prostřednictvím našich školených spolupracovníků tazatelů oslovování konkrétní lidé v konkrétních vesnicích a městech.
Co se týče toho náhodného výběru těch telefonních čísel nebo online dotazníků, tohle všechno je manipulovatelné, jo? To je na dlouhou Ale my, debatu. ano, samozřejmě, Jo? pokud si to budete vymyslet, tak je to manipulované. My za to ručíme, že to manipulované není. Tak byste to měli prokázat konkrétně u soudu s konkrétními jmény a tak dále. No tak pokud jako nás někdo bude žalovat, tak to samozřejmě budeme prokazovat, ale my zatím Výborně. Když jsme vám napíšou nespokojení voliči, kteří mi vlastně dali podnět k tomu, napíšou vám petici mnoha lidí, budete na to nějakým způsobem reagovat? Zamyslíte se nad tím, že třeba ty vaše. určitě. Určitě. Ale určitě. Dobře, tak tím je řečeno vše. Já vám děkuji za vyčerpávající odpověď. A co se týče těch Skvělý. telefonních čísel, mnohdy mi volají společnosti, které ani mé telefonní číslo mít nemohou. To znamená, že tady se s těmi čísly kupčí. Už existují seznamy, komu které čísla patří. Takže ono, tohle to jako, já bych nebral jako bernou minci, že je to naprosto anonymní. Není. A dá se vybrat, komu správně zavolat, a od koho můžu očekávat konkrétně odpověď, kterou já potřebuju, protože ty dané čísla už dneska jsou seznamy a každý ví, komu patří. Ale tak to neděláme. Dobře, tak jsme domluveni. Díky. No, naschle. Naschledanou.